Já jsem odletěla na Bali, měla jsem na účtě našetřených 50 tisíc pro dva lidi a jela jsem na 2 měsíce. Zůstali jsme tam 2 roky, já jsem odjížděla s firmou a s několika vydělanými miliony z prodeje digitálních produktů. Extrémní 24, Lysá hora, první místo 2.15, běžec, jo. Pak tady Spartan Race, ten prostě nejtěžší, jo. Jsem byla v elitě na mistrovství světa. Podnikání pro holky, co tam najdou holky? S naším cílem je vlastně vytvářet tu komunitu a sdílet informace, ale hlavně jako sdílet i ty konkrétní akční kroky, které budou moci lidi rovnou udělat. Jak začít vlastně s podnikáním? Já sám mám kolem sebe ženy, které jsou velmi šikovné, mají děti a už koumají, myslí, že by s něčím začaly, mají i spoustu nějakých jako nápadů, ale začínají rok a pořád jako by nezačaly. Já vždycky říkám, že se strašně jako málo mluví o neúspěších. A já jsem strašně šťastná, protože mě pár měsíců zpátky jako nevyšel první projekt a zahučila jsem v tom jako za dost financí, ale vlastně je to pro mě ta největší výhra, protože Co vlastně jakoby děláš, jak můžeš třeba podnikatelce pomoci, která je jakoby vytížená? Začínala jsem fakt jako kompletně z nuly, tak jsem věděla, že prostě chci spolupracovat s těma nejlepšíma, protože chci růst rychle a chci doručit těm klientům nejlepší výsledky. Takže z tvého pohledu osobní brand důležitá věc? 100%. Hezký den, přátelé, vítám vás u dalšího dílu podcastu Hackni Business s Janem Měšťánkem. Děkuji za všechnu podporu na herohero.co/hackni-business. Moc si toho vážím. A dnes je mým hostem úspěšná mladá podnikatelka, zakladatelka platformy Podnikání pro holky, specialistka na online marketing, sociální sítě, tvorbu komunity a digitálních produktů a jmenuje se Markéta Baginská. Ahoj, Markét. Ahoj, Honzi, děkuji moc za pozvání. Ráda se stalo. Market, ty máš ve svém podnikání a vlastně ve všech těch materiálech spoustu zajímavých věd a já jsem si jednu poznačil hned na začátek. Podnikání by mělo, ne jinak, vracím podnikatelkám ve službách čas, který jim jejich podnikání vzalo. Takhle je to přesně. Co tím přesně myslíš? Co ta věta v tvém podání vlastně má asociovat? Protože přijde mi, že podnikání by mělo dávat, ale zřejmě asi i něco bere, nebo? Moje oblíbená myšlenka, na kterou jsem si přišla i díky své cestě. A já se na to dívám dnes už z té perspektivy, tenkrát jsem ji neměla, že dneska je tady milion způsobů, jak můžeme vydělávat milion korun, nebo miliony korun. A je vlastně jen na nás, kterou z těch cest si zvolíme. A je strašně zajímavý, protože se na mě obrací hromada podnikatele, které podnikají převážně ve službách, a to třeba i fyzicky, že mají třeba salony, a to ať už třeba v rámci permanentního make-upu nebo jako dalších různých služeb. A co často stává, je, že s tím pár let zpátky začali jako s velkým koníčkem, extrémně se jim to rozjelo, mají super finance, ale jsou v těch salonech od rána do večera. Najednou z té myšlenky chci podnikat proto, abych měla svobodu, je lepší zaměstnání, kde mají sice super peníze, jsou sami sobě šéfem, ale co z toho, když nemám to, proč jsem začala. A proto já vždycky při každé spolupráci s kýmkoliv, ať už se jedná o kterýkoliv obor, se zajímám o to, jak má pro tebe ten biznis fungovat. Obzvlášť třeba v online prostředí, kdy prostě vím, že když se na mě obrátí někdo, kdo třeba nechce vyloženě dělat individuály, tak vím, že je tady hromada dalších způsobů, jak může třeba to své know-how prodávat, obzvlášť třeba v odvětví e-learning. A to je také to, co jsem udělala já. Já jsem věděla, že je pro mě důležitá flexibilita, i časová svoboda, i nějaká možnost, jasně, chci makat, ale to, že můžu, neznamená, že vždycky chci a že musím. A vlastně proto, když jsem zakládala firmu ještě z Bali, tak to bylo jako hodně, jako vyzývalo mě to k tomu, abych to udělala jinak. A to byl třeba i důvod, proč jsem od samotného začátku říkala i ne věcem, za které jsem mohla mít peníze. Příkladem, já jsem věděla, jak má pro mě ten business fungovat. Já jsem chtěla, ať prodávám digitální produkty na autopilota a pokud budu chtít dělat živé workshopy, vést jedna konzultace, že to budu dělat, ale že na tom nebude ten business závislej. A to je také důvod, proč jsem z začátku raději investovala tu energii do něčeho, co chtělo více času, všechno zautomatizovala a dneska fakt můžu mít radost, že prostě digitální produkty se mi prodávají jako každý den, nehledně na to, co dělám nebo jestli něco nedělám, ale vím, že třeba k tomu s těma klientama pracuju, ale je to proto, že chci, ne proto, že musím, protože občas může v životě nastat období, kdy prostě nebudeme moc. A mě to také letos stalo, že jsem fakt poprvé došla do bodu, kdy jsem nemohla.
ať už kterýkoliv důvodu, můžou se stát rodinné záležitosti a podobně. Mm. A mi to vlastně ukázalo, jo, to byl dobrý směr, protože to není jenom o tom, že chci cestovat, ale i to o tom, že se v tom životě něco může stát a že pokud jsme připraveni, takže to můžeme zvládnout lépe, ne se stresovat o to, jestli utáhneme firmu, jestli utáhneme tým. Mm-hmm. Ale to je právě jako věc, která mě na celém tvém podnikání a na tobě hodně zajímá. Proto jsem tu větu hodil na začátek a vlastně mám i dotaz, jestli to vůbec jde, jako na začátku si to takhle nastavit pragmaticky, že chci mít ten čas, jo? Protože často se do toho podnikání člověk jako jde trošku víc emotivně, neřeší jakoby ty detaily, nebo způsoby jsou různé, že? Ale řada firem vyrostlo punkově, prostě tak nějak i bez systému a pak si to teprve jako nastavilo, ale i proto se mi líbí, že ty vlastně dáváš takovýhle feedback a se o tom pobavíme i v rámci třeba mentoringu, pracuješ s těma holkama v tomhle smyslu, protože jak říkáš, rozjede se podnikání, nějaký salon a pak vlastně jsou peníze, ale není čas vlastně si je vůbec užívat, že? Hmm. Takže tak díky. Hele, já jsem tě zaregistroval zhruba před rokem plus minus na Instagramu a skočilo na mě právě profil Podnikání pro holky. Proklikal jsem se přes bio, přes odkazy na free e-booky, jako máš to jako hodně a musím říct, že jsem byl úplně jako v šoku. Říkám, to je jako, to není možné jako. A v šoku z toho jednak, že to bylo neskutečně srozumitelné. Jo? Já jsem tak jako projel, protože v té době jsem si tak nějak jako srovnával, kdo co jak dělá. A ve smyslu to byli chlapi, kteří vlastně dělají nějaké ty online marketingové věci, protože tam i hodně jako technických věcí, ale vždycky mi tam něco chybilo, vždycky jsem se po chvíli ztratil, chyběl mi tam nějaký kontext a tak dál. A tady normálně přišel jsem a všechno jsem chápal, jo. Což je jako neuvěřitelné. Jo. No a zajímá mě, jestli to, protože mě hned napadlo, ženy prostě, to mají jinak, jo. To je úžasné, budu hledat jako ženy, které řeší i technické věci, protože asi když to předávají těm ženám, tak musí být srozumitelnější, protože ne všechny ženy jsou technické, jo. Potřebují pochopit všechny ty kontexty nějak jakoby nad věcí, co spolu, jak souvisí, návody vlastně a tohle, to jsem tam všechno cítil. Myslíš si, že to je tím, že jsi žena nebo že ženy, protože máš trošku přehled vlastně i vhled do těch podnikatelek, do těch biznisů podnikatelek, jste v tom takhle jako lepší nebo srozumitelnější, nebo dokážete to líp podat? Rozumím. Já si myslím, že to hodně je individuální, protože já jsem jako obecně hodně technický typ a mám to dost možná i po taťkovi. A prostě jako mě technika nevadí. Prostě nevadí mi se plácat v softwarech a strašně mě baví prostě jako kreativa, ale nevadí mi vůbec plácat se jako ve panelech, v automatizacích. No ale ta srozumitelnost, víš, protože mně to přišlo, že to do sebe zapadá, víš, že všechny ty věci spolu souvisí a že je to velmi srozumitelné. Takže jedna věc je jako ta technická, to mám tady taky poznačeno, ale ta srozumitelnost a ta návaznost, víš, taková ta synergie těch věcí, že na první dobrou jsem to chápal. Protože je neuvěřitelné jako v tak náročných věcech, když přijde člověk, který fakt jako neví nic a často věřím, že ty holky jako neví, že tyhle věci, takže to je takové srozumitelné. Máš taky takovou zpětnou vazbu třeba, promiň, určitě od někoho dalšího? Jako vrátím se k tomu, pak je to systém, který se dá snadno následovat a který se vrací k úplně základní věci a to, jak vypadá cesta mého zákazníka. Protože pokud já přesně vím, jak vypadá cesta zákazníka, tak je to, jak bych ho virtuálně chytla za ruku a on prošel všemi těmi kroky od chvíli, co na mě narazí, přes to, co si získá důvěru, přes to, co projeví zájem se ode mě dozvědět víc, přes první nákup a přes opakovaný nákup. Ale tohle je něco, o co já se dneska nemusím starat. Protože vím, že jak o mě získá povědomí, organicky placená reklama, kde mi vstoupí do toho funnelu přes několik freebíček, které máme, kde ho to freebíčko vezme k nejlevnějšímu produktu, protože vím, že na to nepotřebuje velkou důvěru, aby jako do mě investoval. Když projde malým programem, tak jim projde, řekne si wow, prostě ta market přečkala moje očekávání, chci jít dál, boom, e-mailová sekvence na další nákup. A je to vlastně jenom jako krásné potvrzení toho, že když člověk zná tu cestu toho zákazníka, takže ji bude znát i on. Ale pokud ji neznáme my, tak ji on nebude znát. Takže máš dobrou cestu zákazníka. Dobře, vymakano. Ano, určitě ano, protože já jsem z toho byl úplně jako wow. Jo.
Určitě na čem pracovat. A nechci, ať si někdo myslí, že prostě poskládat kvalitní produktové portfolio je proces jako roku nebo dvou. My dneska tohle to dělám 2 roky a pořád nemám střední produkt. Víš co, ale přesto všechno si myslím, že ten ženský faktor tam hraje roli, protože znám X jako agentur, co dělají přímo cesta zákazníka, specialisty, prostě dávají ty informace ven, ale necítím to takhle srozumitelně. Je to příliš, jak kdyby jste byli ajťáci, víš, jako mi to přijde takové moc jako technické a chybí tam ta empatie a větší vnímání těch vlastně detailů a toho přemýšlení toho člověka, který tam přijde. To je dobrý point. O tom je pak zase už ten brand, že jo? Co má ten brand evokovat na druhé lidi. Myslím, že mi v tom hodně pomohlo i to, že jsem se od začátku nebála do toho biznesu investovat a říkám to jako úplně vždycky, já jsem veškeré peníze vrátila jako do té firmy zpátky, minimálně první rok a půl a najímala jsem nejlepší lidi, ať už to je jako na grafický design a tak to a nesnažila jsem si jako skládat si sama landing page jako ve Wixu, jo, jakože takže i když jsem vlastně jako neměla za sebou nějaký finanční rozpočet, začínala jsem fakt jako kompletně z nuly, tak jsem věděla, že prostě chci spolupracovat s těma nejlepšíma, protože chci růst rychle a chci doručit těm klientům nejlepší výsledky. A proto dneska si myslím, že si hodně ty naše programy odlišují, protože to není jen o tom know-how, ale i o tom, že se zajímám o to, jak se tam těm lidem vzdělává. Jak můžu udělat nějaký support systém, aby to pro ně nemělo jen výsledky z toho know-how, ale vlastně, aby se tam cítili dobře. Jak kolem toho můžu otvořit komunitu, aby nechtěli odcházet. Aha. Tak to mi, začíná mi to zapadat, jo? Že si od počátku i využívala co nejlepší lidi, co nejkvalitnější vlastně nástroje, všechno, protože na tom se často šetří, že? A úplně nesmysl. A pak je tam vlastně, ve výsledku je to dražší, jak se říká, že? Protože s tím strávíš daleko víc času, ještě to nedotáhneš tam, kde chceš. No výborně. No a druhá věc, kterou mi to asociovalo, když jsem tam přišel, tak si říkám právě, wow, to není možné, jo. Těch věcí je tam tolik. Tohle dát dohromady, to nemůže člověk dát dohromady za měsíc, za dva, ani za tři. To je prostě tak komplexní věc a říkám si, ta holka, ta musí mít jako neskutečnou výdrž. Jo, ale jako neskutečnou, protože podnikám nějakou dobu a vím, že ty věci berou nějakou energii a tohle muselo vzít prostě brutálně jakoby energii. No a tak jsem se začal jako pídit, kdo seš, co děláš vlastně, jo. Tak koukal jsem na profil, tam vidím jako žena, jo, takový hezký jako ženský profil, jo. Jsem na Google a teď tam vidím jakože maraton, jo, extrémní, extrémní 24 Lysá hora, první místo 2.15 běžec, jo. Říkám, aha, to je sportovec, jako, a to celé jakože takovou jako náročnou věc, to neuběhne úplně každý, zvlášť jako ženy, to úplně jako to, pak tady jsem se musel napsat všechno, Spartan Race, ten prostě nejtěžší, jo. Jsem byla v elitě na mistrovství světa, no. Mistrovství světa, elit, trifeka, že to je ten vlastně ten brutální šestá, tak už to jsem to začínal chápat, říkám, aha. doma. Jak ty vnímáš vlastně ten sport, protože já už jsem se s tím setkal vícekrát, jako nebývá to vždy sport, jo? Bývá tam třeba, že někdo hudebník nebo prostě něco jiného a někdo vůbec nic, jo? Ale jak ty vnímáš ten sport, že ti nastavil nějakou tu, ten standard, řekněme, co je jako OK a co jako není, protože jsou lidi, kteří za den, já nevím, jdou nakoupit, odsedí v práci a jsou vyčerpaní, jo? A pak jsou lidi, kteří prostě udělají brutální věci, ráno si zaběhají a odpoledne udělají miliardu záležitostí, večer jsou na kopnutí a ještě přemýšlí, co by udělali a je to pro ně standard, jo? Tak ten sport, myslíš, že ti to něco takhle nastavilo, nebo? Myslím, že sport mi dal dneska absolutně všechno, co využívám a to ať už disciplínu, tak drive, tak dneska jako možnost zatnout zuby i ve chvíle, kdy je to těžké. Můžu říct, že je to těžší pro mě třeba teď, když se někde člověk jako dostane, může být velmi snadné polevit, ale myslím, že je to jako nějaká fáze toho, že člověk si jako zaslouží na chvíli polevit a potom vlastně může jet dále, takže určitě to ve mně z toho, já mám z toho velkou radost, ale myslím, že velkou jako roli v tom hrála ta vášeň a to, že jsem jako se rozhodla dělat něco, co dává smysl a kde bylo fakt myšlenkou vytvořit fakt jako nějaký prostor, který bude pro podnikatele safe place, protože když jsem byla ve sportu, jako běžec, tak to byla strašně jako osamělá cesta. A když jsem šla do podnikání, tak to nebylo zrovna jiné. A pak kolikrát někde přijdeš a
někoho se zeptáš o radu a pomalu tě ti lidi jako někam pošlou. A já jsem vlastně viděla, jak krásně to funguje v zahraničí. Já jsem se vůbec jako s českou mentalitu jako nespojovala. A vlastně viděla tím, že jsem byla na Bali, tak jsem vlastně viděla, jak to v těch zahraničních komunitách funguje a tak. A říkala jsem si, proč tohle to není v Česku? A jako věděla jsem, že v Česku jsou lidi, co to cítí stejně, co chtějí tu podporu, co chtějí, když někdo se zveřejní, aby je business kámoška podpořila prostě a sdílala na sociálních sítích, ne, že to bude, ježiš, prostě ani nebudu podporovat. A vlastně tím, že jsem začala s tím, tak si myslím, že jsem se strašně trefila za prvé v timingu, protože byl covid, všichni chtěli jít online. Druhá věc, a už jsem věděla, co dělám, což prostě byla velká výhoda. Druhá věc byla ta, že lidi prostě toužili po tom komunitním propojení a že byli v tom podnikání sami, v tom online podnikání, zvlášť v těch službách, jako, a pokud člověk pracuje z domu. Jakože já jsem celkem jako, působím jako extrovert, jo, ale já jsem jako brutální introvert, já miluju prostě být sama doma zavřená, pracovat a jako vidět jako kamarádky jednou dotknout, jsem jako spoko. A vlastně v tom jsem se strašně trefila a tím, že jsem fakt jako přebrala strašně velké a komplexní zahraniční know-how a dělala jsem to hned kvalitně a nebala jsem se investovat do týmu, tak to šlo vlastně jako samo. No to, ale to mě zajímá, já jsem si tady napsal další hezkou větu z palety hezkých vět a mod, které ty moc hezky preparuješ vlastně z těch svých zkušeností. A ona zní, ne vždycky musíme vidět, kam nás to vede, ale vede nás to přesně tam, kam nás to má vést. Jo, to mi přijde jako hodně silná věc. A tebe to vlastně vedlo nějak od toho sportu. A mám pocit, že je tak nějak jako přirozeně. Až vlastně k tomu online. No, a tak, jak jsem se na to připravoval, tak si říkám, jo, to je až jako neuvěřitelné, jak se to napojovalo hezky. Jo. A zajímá mě teda určitě to, jak to na sebe navazovalo, ale jestli už si to v tom průběhu tuhle větu takhle cítila, nebo jestli si to zreflektovala až pak zpětně nějak takhle. Tady ti odpovím mým oblíbeným citátem od Steve'a Jobse, který řekl, že vlastně veškeré ty tečky na té naší cestě si dokážeme spojit, až když se díváme zpět, ne když se díváme dopředu. A to je jako strašně velký wow a pomáhá mi to zvlášť teďka i třeba v nějakých různých obdobích, kdy třeba fakt nevím, co bude, tak vlastně se tím vůbec nemusím stresovat, protože přesně vím, že ať už to bude tak nebo tak, tak mi to prostě vede tam, kde mám být. A přesně jak jsi říkal, mě v životě nenapadlo, že budu působit jako takhle na poli marketingu, ale vlastně jsem to dělala celý život. Já jsem začala dneska na sociálních sítích působit, že bylo jako rok 2013 a v tu dobu byly pro mě sítě nástroje, které mi pomáhaly vlastně vyčnívat v očích sponzorů, jak jsi možná viděl články, tak asi můžu říct, spolupracovala jsem třeba s Nutrendem a já jsem jako z toho tenkrát fakt radost, protože tyhle jako partnerství mi pomáhaly jako mít tu podporu a věnovat se těm tréninkům naplno. No to je možná dobrý point pro sportovce, že sportovci se moc neumí prodávat a určitě velmi důležité, protože ty si díky tomu vlastně jednodušeji získala vlastně pozornost sponzoru, protože ekologicky ten sponzor chce, aby ten člověk byl nějak vidět, že? Tak a zároveň jsem měla v sobě takovou tu jako ten drive umět budovat tu komunitu, to si myslím, že bylo taky dáno, takže vlastně tím, že jsem měla dobré sportovní výsledky, byla jsem vidět a ještě kolem to byla komunita, ale ne profíků, ale normálních lidí, což byla ta většina, tak vlastně se to krásně rozrostlo. Později, když jsem vlastně přišla jako do pole kondičního trenérství, tak za mnou vlastně chodili jako klienti přes sociální sítě. Poté už jsem zase odletěla do Ameriky, jsem pracovala jako operka vlastně rok a vrátila jsem se, vytvořila jsem první digitální produkt, nevím, přes Instagram jsem to vlastně prodala jako 100 kusů, a jsem tenkrát ani nevěděla, co dělám. Ale vlastně mě ten výsledek tak překvapil, že jsem vlastně věděla, kterým směrem jsem budu chtít udat, když ta sportovní kapitola skončí, což právě, když jsem třeba ze Spartana, tak to byl můj poslední závod. A rozhodla jsem se do toho šlápnout. Našel jsem mě klient z oblasti fitness, kterému jsem spravovala sociální sítě, což mi vlastně dalo zase tu perspektivu z role firmy. A vlastně tohle všechno je nějaký balíček toho, co vlastně využívám dnes. Umím se dívat na prodej fyzických produktů, digitálních produktů, prodej služeb, ale neměla bych se to možnost nikde načíst ani naučit. Je to něco, co jsem nazbírala na té cestě a díky čemu mám dneska nadhled. Tudíž, když i spolupracuju s klienty z e-commerce nebo ze služeb, nebo školím firmy, týmy, tak dokážu se vžít do té jejich role a umím jim stojit jednoduše. Vlastně říct jim to tak, aby to pochopili, aby jim to dávalo kontext. No to z toho tak nějak cítím, že tobě to šlo tak nějak jako přirozeně naproti, nebo prostě ty věci, které jsi jako žila, tak se spojovaly vlastně přirozeně s tím marketingem, brandem a tak dál. A protože jsou lidi, kteří dělají něco podobného jako ty, ale cítíš tam tak nějak, jako, že to je takové umělé trochu, jo, že tam není to,
a ty jako bys to tam měla navnímané z toho, z té cesty, jo? Takže tak, jak jsi to tou větou pojmenovala, tak si to vlastně nevědomky, ti to šlo asi jako naproti, že? Ono ta věta teď, když to vědomí toho, že to takhle funguje, nebo že tomu takhle jakoby věříš, tak si myslím, že musí neskutečně pomáhat v jakémsi klidu a zdolávání vlastně překážek, že? Stoprocentně, protože i když si něco naplánujeme, něco tak, ale má to být tak, tak se můžeme zbláznit, a vlastně to tak nebude. No. Takže i když mi kolikrát něco přijde do té cesty, třeba já vždycky říkám, že se strašně jako málo mluví o neúspěších a o tom, že někdo něco pokazil. A já jsem strašně šťastná, protože mě pár měsíců zpátky jako nevyšel první projekt. A zahučila jsem v tom jako za dost financí, ale vlastně je to pro mě ta největší výhra, protože já jsem se rozhodla dělat něco, co jsem nikdy nedělala. Naučilo mě to, že když dělám něco s cizíma lidma, že já jsem ta, co zná tu myšlenku a nemá se nechávat někým ukecávat. Nemám dělat věci pod tlakem, můj směr byl tady, tím, že jsem byla pod tlakem, tak jsem jednala na základě někoho jiného, takže pro mě velmi tři důležité lekce, které bych asi pravděpodobně bez toho nezískala. A za druhé jsem, nebo za čtvrté jsem byla jako v takovém jako psychickém neúplně v pohodě rozpoložení, kdy mi do toho přišly rodinné záležitosti, potřeba jsem dát prioritu a tak, normálně jako i podnikatelům se dějou normální věci v životě. A vlastně já jsem se rozhodla ten projekt utnout, přijít do peníze, ale dala jsem prioritu tomu mému já. A to, že jsem to byla schopná udělat, je pro mě největší výhra. A tohle je hodně zajímavá věc, protože držet si to já, to opravdu, my to nazveme intuice, no prostě, že vnímám sám sebe, to je hodně důležité a rozeznat vlastně, kdy si nechat vlastně poradit, že, a kdy se držet toho hlavního, toho svého já, jo. To je dost jako zásadní věc podle mě a ty překážky, jo, tak to je součást vlastně podnikání. Ono se o tom tak jako mluví, ano, překážky jsou součást podnikání, ale opravdu to takhle jako zavnímat a vzít si z toho to dobré, to zase jako neumí úplně každý, že? A když to takhle člověk pozná, možná by i přes ten úspěch, no, ten úspěch trošku pomůže tomu jako zvalidování toho, že to tak opravdu funguje, že, ty překážky. Že ty, z tebe tam jako cítím, že fakt ten vývoj šel vlastně moc hezky naproti, no. Klienti ve fitku, jo. Vlastně jsou trenéři, kteří nemůžou vlastně zavadit do klienta, jo. A jsou trenéři, kteří vlastně se to tam jenom sype a ani neví vlastně jak, že. Takže z tvého pohledu osobní brand důležitá věc. 100%. No, protože ono zase jsou takové jako poli různé, že. Marketáci, samozřejmě chápu, že to je nějaký prodejní marketing, jo. Na brandu pracujte, až budete prostě něco výkonnostní marketing, jo. Jsem ráda, že to říkáš. Je to velmi těžké. Je velmi těžké budovat business a k tomu budovat brand. Mm-hmm. Řada lidí, které fakt dneska známe, můžeme prostě jmenovat jako světové jména, tak ten brand mají díky tomu, že vybudovali ten business a na tom si postavili to jméno. Yeah. Pokud ale dneska chce někdo člověk zvlášť prodávat v onlineu a visí na zákaznicích z onlineu, tak nemůže vybudovat firmu, aniž by měl brand. Když potřebuje mít první brand. Yeah. Ale to neznamená, že má těm zákazníkům lhát, že je o 150 kroků dále. Ne, má říct, že má takové zkušenosti, jaké má. A já věřím, že tam venku jsou lidi, kteří jsou o 2, o 3 kroky jako níž, kterým můžeme pomoct. A ne se stavit do role, já jsem tady spasila prostě 20 let praxe z marketingu. A vlastně jako potom, jako co z toho. Takže jako být hodně jako transparentní v tom, jaké máme zkušenosti, co máme za sebou. Jo, kolikrát mi taky přijde do cesty jako nabídka, říkám, hele, myslím, že jsem to schopná udělat, říkám upřímně, nemám s tím zkušenost, ale mám za sebou tyhle výsledky v těchto oberech, věříš mi, pojďme to zkusit. A to je dobrá věc, že jak jsi řekla, že existují zákazníci, kteří jsou o 2, 3 kroky pozadu a přijmou vlastně tu moji službu jako skvělou. To je hodně jako dobrá myšlenka, protože hodně lidí má tu potřebu, že až to jako ještě víc udělá, nebo hrají si prostě na něco, aby získali zákazníka a přitom vlastně ta autentičnost i v tomhle asi líp vlastně ve finále prodává, než to, že si hrajou, že už jsem jako dokonalý a vlastně to je z toho asi cítit, protože tomu vlastně nerozumím ještě, dokud jsem si to nenažil. A vůbec, a hlavně jako takhle vyrostla i celá moje firma prostě. Já jsem věděla, že jsem měla zkušenost se sockama dobrou, ale tenkrát jsem neměla prostě zkušenost s panelama, ale to jsem potřeba dělat v průběhu a já jsem vždycky byla o 3 kroky napřed, než jsou ti klienti. A teďka prostě po 3 letech jasně, že se ti lidi na to dívají, ježiš, ty se jako daleko. No jasně, ale já jsem, jak jsem založila firmu, cvičila jsem jogu. Takhle mi to přišlo. Já jsem běžela prostě do džungle dolů, měla jsem na Facebook komunitu, nahrála jsem video, hele, mám v plánu rozjet tento projekt, napadlo mě podnikání pro holky, sedla jsem na motorku, jela jsem jak blázen v
ten den jsem zažádala o registraci značky a začala jsem tvořit. Já jsem neměla perfektní branding. Moje logo, já mám, jako mě negrafika, napadlo nakreslit dvě písmena P a přišel za mnou přítel a řekl, chybí ti tam čárka, dokreslil tam toho a od té doby je to naše logo. A ti lidi si myslí, že jsem a jako velmi začátku, jako zapamatovatelná. A je krásné. No. A vlastně lidi si myslím, že začátku investovala jako tíce do brandingu, mohla bych. Ano. Ale mě to tenkrát nepřišlo důležité. Já jsem věděla, že jsem na začátku a že potřebuji mít aspoň jako nějaké logo někde. Tak jsem si ho vytvořila a prostě používáme ho dodnes, protože je dokonalé prostě. Ale je dokonalé, protože vzniklo tak, jak vzniklo a je za ním ten příběh, který za ním je. A strašně moc lidí se snaží mít perfektní plán, perfektní podmínky. Proboha, bych v životě nezačala. Nikdy bych nezačala perfektní podmínky. Já jsem odletěla na Bali, měla jsem na účtě našetřený asi 50 tisíc. Kolik? 50. Pro dva lidi a jela jsem na dva měsíce. Zůstali jsme tam dva roky. Já jsem odjížděla s firmou a s několika vydělanými miliony z prodeje digitálních produktů. To je dobré. Ale to se nestalo, že já jsem to naplánovala. A ještě se psem jsem přijela. Chápeš? Jako, tohle zpátky, si nenaplánuješ. Jako, zbali, no, se psem, ano. To nenaplánuješ. Jako, to by si člověk řekl, že je debil, prostě, že si tohle to plánuje. A vlastně bylo to tak, jak to jako mělo být? Hele, a ty jsi odjela na Bali, co bylo vlastně účelem? Odpočinout si, ta yoga? Já jsem byla, předtím než je to COVID, tak jsme byli na jedné vzdělávací konferenci. Já mluvila na stage slečna, která říkala, že má jako apartmán na Seychelách. Já jsem se tak podívala jako na mého partnera a říkám, hele, já tady být nechci. Prostě jako, já vím, že jako, já to tady miluju, ale prostě vím, jaké jsou možnosti a přijde mi, že by byla úplně blázen toho jako nevyužívat. A poprvé v životě jsem už neměla žádné závazky, protože co mě drželo předtím, že předtím mě držela škola, potom mě držely závody, potom jsem si velmi chytře ve 21 letech pořídila byt, takže pak mě tady držela jako byt. A potom jako to konečně nějak jako vyvrbilo, že jsme to pronájeli, já jsem fakt získala volnost. A říkám, je 21 let, co já tady budu zůstávat v Praze v covidu, kde jsou všichni na straně a nemůžu jako nikde chodit. Takže prostě jsme odletěli, každý nám říkal, že to není možné, že je Bali zavřené, nevěřte nikdy, že to právě řídit, takže jsme odletěli a... To si vzpomínám, no, že teď jsme jako přemýšleli, zavřené, ne, nelze. Takže a jako pohodička, no, a vlastně neříkám, že to bylo jako snadné, já jsem jako si Bali moc neužila, já jsem jako makala 24/7, nebo jako, nebudu přání, protože makala jsem od rána do večera, moc lidí jsem tam neznala, bylo to úplně super, protože člověk nemá žádné distrakce. Ale a ten cíl tam ale nebyl, jako, že tam půjdeš makat, jako, že půjdeš si odpočinout. Já jsem se o nás musela jako nějak postarat, že? Jo, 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 takže to byla vlastně jako nutnost, nějak jako přemýšlela si, jak to udělat a přišlo to tam. Hele, když se ještě malinko vrátíme zpět, ty jsi skončila s tím sportem, vlastně proč? Protože to bylo docela, jsi měla jako výsledky a tak, i sponzoři a tak, a pak z ničeho nic vlastně zodila na Bali, že? A začala spodnikat. Ne, já jsem skončila ještě dřív. Ono to byla fakt jako souhra nějakých podle mě jako situací, které se staly. Můžu ti dát jako odpověď, kterou bych řekla tenkrát a můžu říct odpověď, kterou jsem dělala, jako řeknu dnes. Vím, že byl jako květen a já jsem řekla, naše placené programy budou v lednu. A já boom, září, první launch prostě, nebyl dokonalý, byla to velká škola, ale bylo to vlastně mých první nějakých. Zkus popsat trošku ten pocit, jak se to zalaunchovala, jak to prostě zaklaplo a vydělala si ty peníze. Asi kdybych dneska začínala znova, takhle neudělala bych nic jinak, protože jsem tam, kde jsem, ale pokud mě jako něco má doporučit, tak... Mám takový pocit, že bys mohla dát vlastně v rámci toho mentoringu opravdu hodnotu, která vychází z nějaké zkušenosti. Jak funguje ten mentoring? Mě strašně překvapuje, když holky třeba jsou konzistentní na Instagramu třeba měsíc. A některé si prostě začnou stěžovat, že nemají jako výsledky. A já říkám... A jak ty vnímáš roli muž, žena v podnikání? Moje odpověď by byla ještě donedávna hodně jiná, než která bude dnes, když se by to bylo hodně takové to... Jak jsi začala vlastně s tou komunitou, tak jsi doteď vydělala tím onlinem